den, mé jméno je Kristýna a jsem vedoucí na prodejně v Praze ve Vinoři. Ráda bych vám tuto prodejnu představila. Vítejte! Hned u vchodu, po pravé straně, se nachází granule pro psy, například značky Ontario, případně další české značky Prospera. Po pravé straně pak máme veliký výběr pamlsků pro psy, například od značky Rasko a Prospera. Případně také Ontario. V další části se nachází opět spousta granulí pro psy, dalších značek. A po pravé straně potom máme veliký výběr hraček pro psy. Balonků, gumových hraček, pískacích hraček, plyšáků, přetahovadel a hraček pro štěňata. V další části potom máme pelíšky pro psy, například značky ROX, případně Dog Fantasy. A tady úplně v zadní části máme například velmi oblíbené piškoty pro psy, jak mini, tak klasické. Vzadu potom máme potřeby pro papoušky, doplňky potom pro papoušky, velmi oblíbené lojové koule třeba pro venkovní papoušky a směsky, různá hnízda a napáječky. Tak, potom úplně v zadní části prodejny se nachází naše zvířátka. Máme zde zastoupené hlodavce, králíky, máme z teraných zvířat, například agamy a chameleona, papoušků a drobných ptáků, například velmi oblíbené zebřičky, případně andulky. Tak, v další části potom akvária. Máme velký výběr rybiček a velmi samozřejmě oblíbené bety bojovnice, stejně tak jako akvarijní rostliny. Tak, tady právě máme zmiňované oblíbené zakrslé králíky a morčata. V další části pak máme právě potřeby pro hlodavce a králíky, veškeré směsky, granule, doplňkovou stravu, pamlsky, minerální lizy a seno. A na druhé straně potom domečky, různá hnízda, napáječky a podestýlky. Se přesuneme dále. Tak, v další části pak máme potřeby pro teraristy, že jsou to různé substráty, písky, misky do terárií, samozřejmě UVB zářivky, žárovky a krmení. Samozřejmě velká terária. V další části potom na druhé straně máme misky pro psy, jsou to nerezové misky, plastové misky, keramické misky, takže opravdu velký výběr. Případně ještě i speciální protihltací misky. V další části pak máme zase potřeby pro akvaristy. Jsou to různé filtrační média, kompresory a filtry samotné. A hned vedle pak máme krmení pro rybičky, různé taky substráty, písky a akvarijní chemii. Na druhé straně pak jsou hadičky, různé škrabky, umělé rostliny a další potřeby. Akvarista potřebuje a v další části pak máme vodítka, různé postroje a obojky pro psy. Se přesuneme dále, tak máme velmi oblíbené hračky pro kočky, různých druhů, typů. Ve spoustě z nich je obsažená šanta kočičí. A dále se potom přesuneme k granulím pro kočky. Opět můžeme zmínit velmi oblíbenou značku Ontario. A potom ve spodní části pak máme podestýlky a kočkolity pro kočky. Na pravé straně pak máme opět mokré krmivo pro kočky, jako jsou kapsičky, konzervy. A ve spodní části potom záchody kryté a klasické odkryté pro kočky. Tak se přesouváme zase zpátky dopředu ke kase, kde máme největší zastoupení jsou antiparazitika pro psy a pro kočky, šampóny, různé doplňkové věci pro psy a pamlsky. Tak
tohle to byla naše prodejna. Já vám moc děkuji, že jste se mnou byli a těšíme se na vaši návštěvu i s vaším čtyřnohým miláčkem.